Zdravím vás všechny u dalšího videa a jelikož jsou Velikonoce, tak já jsem se dneska vydal na Velehrad. Tohle je vlastně nejznámější poutní místo v České republice. A zajímavostí je, že tohle místo navštívil i papež Jan Pavel II. V roce 1990. A zároveň ta bazilika, kterou vidíte za mnou a kterou jsem navštívil, byla několikrát přestavovaná. Byla rozestavěna od 13. století do nějakého 18. století. A tady máte nákres evropských poutních stezek. Musím se přiznat, že na Velehradě jsem v životě nebyl. Tohle je moje poprvé, co tady jsem a jsem rád za to, že vyšlo moc hezky počasí. A možná bych vám doporučil, že v případě, že budete cestovat takhle po té Moravě a navštívíte třeba i Buchlov, Buchlovice a tyhle okolní místa, tak se zastavte i přímo tady na tom Velehradě, protože za tu zastávku to určitě stojí. Je to velmi hezký místo, které je velmi příjemný a určitě stojí za navštívení. Tak jak je vidět, tak tady máme někoho z mých předků. A když už jsem tady v okolí, tak jsem se rozhodl, že se podívám na Salaš. A konkrétně jsem si tady našel rozhlednu Salaš, takže jsem zvědavý, jaká bude. A tohle je vlastně první vyhlídková věž, která je ve výšce 15 metrů. A pak je tady ještě jedna nade mnou a to je ve výšce 20 metrů. A teď jsem došel vlastně na to největší patro, na to druhý patro, který je zhruba ve výšce nějakých 20 metrů. Je tady nádherný výhled. Jinak nevím, jestli jste si všimli, ale pokud se podíváte na tu rozhlednu z boku, tak vlastně uvidíte, že je složená ze dvou sedmiček, což má být šťastné číslo a zároveň to i pěkně vypadá. Tohle je ten nádherný výhled. Jinak vstup na tuhle rozhlednu je zdarma, takže paráda. No nic, já myslím, že z dnešního videa by to mohlo být úplně všechno. Podívali jsme se na Velehrad, podívali jsme se na rozhlednu Salaš, takže myslím si celkem zajímavý místa. Určitě obojí můžu doporučit, takže pokud plánujete nějaký výlet, tak se určitě podívejte. A zároveň můžete navštívit i některý z míst okolních, například hrad Buchlov nebo zámek Buchlovice, je to už jen na vás. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, dejte mu velký palec nahoru. Určitě napište dolů do komentářů, jestli jste nějaké z těchto míst navštívili. Toto video určitě sdílejte, odebírejte tento kanál a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím!